Ahoj, na kanále Z nejhoršího vevnitř. Ve dnešním videu bych chtěl mluvit o úrovních vědomí, což je práce Davida Hawkinse, která mě velice zaujala. A tohle je takové úvodní video, já bych se chtěl úrovním vědomí dále věnovat více. A proč si vůbec myslím, že ty úrovně vědomí jsou tak zásadní? A my vlastně během dne, každý z nás, se pohybujeme v různých úrovních vědomí. A může to být strach, může to být vztek, může to být smutek, ale může to být i láska. A my opravdu takhle různě oscilujeme, řekněme, mezi těmi jednotlivými úrovněmi. A potom je tady ještě něco, jako nějaká konstantní zprůměrovaná úroveň vědomí, a což je takové naše vlastně nahlížení, takové naše paradigma, jak vnímáme tento svět. A tato úroveň, když se změní, když dojde k nějaké transformaci, tak opravdu my můžeme ten svět vidět úplně novýma očima. A nebudeme chápat, opravdu si budeme říkat, že vidíme nové předměty, nové lidi. A všechno vidíme úplně jinak a přitom se nezměnilo nic a změnilo se jenom naše vnímání a naše úroveň vědomí. A to je něco, na čem se dá opravdu pracovat. Já na tomhle kanále hodně mluvím o tom, že vlastně je to všechno vevnitř, je to všechno o našem nastavení, proto i název toho kanálu Z nejhoršího vevnitř. A ta úroveň vědomí je za mě opravdu nejhlubší, nebo práce na úrovních vědomí je za mě opravdu nejhlubší práce na sobě, jak se transformovat, jak udělat skok někam ke svým vlastně snům, ke svým cílům, k nějakému naplnění, k nějakému stavu štěstí a tak podobně. A David Hawkins to popisuje vlastně na té hodnotě 1 až 1000. 1000 to je ten nejvyšší stav vědomí, to je ten stav těch velkých avatarů, jako byl Ježíš, Buddha a další. A my si to můžeme i představit, že to je vlastně cesta od izolace a k jednotě. Nebo cesta od ega k nějakému celku. Nebo k nějakému jako kolektivnímu vnímání světa. Nebo můžeme na to koukat i cesta od nějaké jako iluze a k nějaké pravdě. Takže to jsou všechno jako různé výklady. A vlastně 200, to je takový zásadní milník na té úrovni vědomí. A jak samotný autor David Hawkins popisuje, to je vlastně všechny úrovně pod 200, tak jsou destruktivní vůči životu. A tam jsou úrovně jako je strach, a vztek, pýcha, apatie a další. A naopak ty, které jsou na 200, tak jsou konstruktivní, tak jsou jakoby život podporující úrovně. A tam jsou zase úrovně jako je odvaha, ochota, radost, láska a další. A naposledy David Hawkins, když ještě byl naživu, tak říkal, že úroveň vlastně planety se pomalu zvyšuje a momentálně asi 205, takže my jako a vlastně celá civilizace nebo planeta, tak jsme trošku na 200 nemoc a je důležité si uvědomit, že 85% lidí je pod 200 a jen 15 je na 200. Což teda nesedí, že jo? Ale ono to je tak, že každý člověk, který je nad 200, tak má daleko větší sílu a dá se říci, že neutralizuje, jakoby vymaže vlastně ty lidi, nebo vyrovná ty lidi, kteří jsou pod 200. A to speciálně
a ti opravdu velcí, řekněme, guruové, nebo nemusí to být zrovna guruové, ale lidi, kteří jsou na těch úrovních, jako je 600 a 500 a podobně, tak já mám pocit, že David Hawkins říkal, nevím přesně teďka, jak to je, ale že snad jeden člověk, který je na úrovni vědomí 600, dokáže vyrovnat milion lidí, kteří jsou pod 200. Takže proto je ta průměrná úroveň přes 200, přestože většina lidí se nachází pod úrovní 200. Také je důležité říci, že v každé oblasti se člověk může nacházet na jiné úrovni vědomí. A například v oblasti pracovní může člověk být poměrně na vysoké úrovni, může být třeba na úrovni nějaké jako ochoty, kdežto na úrovni vztahů může být třeba na úrovni 50, což je jedna z nejnižších úrovní, na úrovni apatie. Opravdu už být tak jako znechucen a naprosto vlastně se ten člověk už vzdává, je rezignovaný a už říká, to fakt nemá cenu, už jsem zažil tolik zklamání. Takže v každé oblasti života může být ta úroveň vědomí jiná. A také zajímavé, že úroveň vědomí se dá měřit nejenom u lidí, ale dá se měřit u zvířat, dá se měřit ale i úroveň vědomí filmů, hudby, různých míst, různých budov. A to je ještě důležité říci, jak se měří, a na to se používá vlastně kineziologie pomocí svalového testu. O tom budu mluvit někdy v příštích videích. A takže úroveň vědomí se dá opravdu změřit u čehokoliv. A mě to třeba zaujalo speciálně u té hudby, která je mi blízká. A my to děláme podle mě podvědomně, že my, a když třeba jsme smutní, tak si pustíme spíše nějakou hudbu, která je taková také smutnější, nebo naopak, když jsme vzteklí, tak si pustíme třeba nějakou jako rychlou hudbu, možná nějaký třeba metal, nebo nějaký takový agresivní, jako rap, něco takového. A zase spoustu lidí, když si chce opravdu úplně odpočinout a vypnout, tak si třeba jenom sednou do křesla a pustí si nějakou vážnou hudbu, která je zase povznášející a má tu vyšší úroveň vědomí. Takže my tohle vlastně všechno děláme, akorát nevědomně a to mi přijde zajímavé. No a jak vůbec postoupit na těch úrovních vědomí? Co je jakoby ten nejefektivnější způsob, jak se dostat výše? V knížce Davida Hawkinse se hodně používá slovo let go. A ona vlastně se tak jmenuje i jiného knížka, jmenuje se Letting Go a ono se to dá přeložit jako nechat jít nebo se možná odevzdat, pustit. A já bych řekl, že my vlastně nejlépe postupujeme na těch úrovních vědomí, když my vlastně pouštíme ty naše staré návyky, ty naše staré nějaké programy, představy o tom, a kdo jsme. A my vlastně se narodíme a jsme úplně čistá bytost a pak máme spoustu nánosů ze společnosti, ze školy, od rodičů, různá traumata, bolesti a my se úplně ztratíme a přestaneme vlastně vědět, kým jsme. A podle mě a i ten proces let go, to je zase takové jako pouštění všeho to, co nám nepatří a je to zase ten jako návrat k tomu, kým opravdu jsme. Takže tímto způsobem, že my pouštíme různá ta omezení, různé strachy, různé energie, které nám nepatří, různá přesvědčení, které jsme vlastně převzali od ostatních. Když tohle všechno pouštíme, a anglicky je to teda to let go, tak my postupujeme po těch úrovních vědomí nahoru.
to bylo všechno. A já v dalších videích se budu věnovat jednotlivým úrovním vědomí. A já doufám, že se vám tohle téma líbí a mějte hezký den. Ahoj.